Klientka ke mně chodí už 3/4 roku a já vám ukážu, jakým způsobem mohou vlasy při metodě Bond Hair System dorůst. Klientka, když ke mně přišla poprvé a začínala, tak nebylo téměř na co dávat. Jo, ze začátku jsme měli fakt problém tam vůbec aplikovat těch 190-200 mikrospojků. Jo? Teď už jich máme, že klientka má ráda hustotu, máme téměř 250 mikrospojů. Jinak, mrkněte na to, vlastně tady v těch koncích jsou ty vlásky ulámané. Na začátku měla klientka krátkého blondětého ježka a vlastně ty vlasy byly různých délek. To prodlužko, které bylo, tak jsme měli problém vůbec s něčím zamaskovat. Jinak, když se podíváte, tak to klientka má u hlavy svůj vlastní krásný barevný odrost, jo, moc hezkou barvu a vlásky ku podivu i zhoustly, jo, jako vidíte, že tady kolem obličeje všude ty vlásky jsou v daleko lepší kondici, zhoustly nám, jo, tady ještě pořád nám dorůstá zbytek toho vlastně, nebo nám odrůstá vlastně ty blonděté ulamané vlásky, tady jde vidět, jak vlastně ty vlasy v délkách jako chybí, jo. Tady u hlavy jsou už krásně husté, takže tak toto může vypadat po 3/4 roce nošení mikrospojů Bond Hair System. Samozřejmě potom není problém tady ty vlásky lehce promelírovat a doladit, jo? Takže takto zhruba 3/4 roku s metodou Bond Hair System a opravdu se nám vlásky spravily. Jinak musím říct, že klientce už je ke 40, takže nemusíte se bát, že i když vlastně se vám blíží 40 a když se začnete o ty vlasy starat a zvolíte správnou metodu, tak je šance, že vám vlasy dorostou. Kompletní prodloužení, zapracovali jsme ty mikrospojíčky do toho účesu. Jinak, když si mrknete, tak jsme vlastně krásně schovali ty vlásky, které vlastně tam jsou ty zbytky. Ještě to tady háze, že je takové ty bílé tóny, protože ty vlásky, jak jsou tam vlastně okousané, tak toho tam háže ty bílé tóny. Jo, jinak, tak to, když si to prohlédnete, i kolem té hlavy se to krásně zapracovalo. Jo, i tady tato, ta zadní část se tam krásně schovala. Jo, jinak, klientka potom případně si tady ten vršek doladí malírkem, ale jenom lehonce, jo, protože my se v tuto chvíli snažíme hlavně napěstovat její krásné zdravé vlásky. Jo, takže takto to máme. Jo, když si to takto prohlédnete i trošičku z dálky, jo, tak to vypadá velice přirozeně ten účes, jo. Jinak opravdu se snažíme docílit toho, aby jsme vytvořili krásný zdravý odrost u hlavy, případně se to lehce domelíruje. A i potom, když si to takto prohlédnete kolem toho obličeje, jo, tak ten účes vypadá velmi přirozeně. Jo. Takže takto vypadá 230 mikrospojů Bond Hair System zapracovaných do klientčina tmavého odrostu. Jo, takže takto. Samozřejmě po roce, nebo třeba po roce a půl, až nám ty vlásky u hlavy odrostou ještě více, tak ten účes bude vypadat ještě výrazně lépe. Jo, tady pořád je nám ještě lezou zbytečky těch spálených, okousaných vlásků. Tady vidíte, vlastně, že nám to tam dělá jakoby tu, tady tu bílou linii, jo, jenomže my chceme skutečně, aby se napěstovaly ty zdravé vlásky, takže už to nechceme nějakým způsobem zesvětlovat, zatěžovat tou barvou, jo, nebo tím zesvětlováním, jo, protože klientka má takové svoje jemné dětské vlásky. Jo, jinak na to, že teprve je to 3/4 roku, tak se nám opravdu ty vlasy podařily dát relativně hodně dokupy a hodně jsme je ozdravili, jo, takže tak to potom ten účes vypadá. Samozřejmě, když to vezmu zblízka, vypadá to jinak, ale když to vezmu takto z dálky, tak ten účes opravdu působí velmi celistvě, velmi přirozeně.